Já jsem Martin a budu vám ukazovat jazyky, o kterých jste možná slyšeli. Pravděpodobně v nich nikdy nebudete nic psát a proto je dobrý si je ukázat v prezentaci. Nejdřív ohledně jazyky. Budu ukazovat jazyky nad JVM. Tradičně nějaký high-level jazyk. Zkompiluje se, když ho chceme běhat na JVM do bytecodu, na úrovni do nějaký class files, JVM je umí interpretovat, exekuovat a tím pádem ten jazyk má výhodu, že může využívat funkcionality virtuální mašiny, která se 30 let vyvíjela, garbage collectorů, JITu a všeho ostatního, co nabízí. Kategorizace těch jazyků, které na JVMkem jsou, buď to jsou porty současných jazyků z jiných platform, Ruby, Pythonu, RK, případně nějakých konkrétních dialektů těch jazyků, jako je třeba Clojure u Lispu nebo ETA u Haskellu. Druhá velká kategorie jazyků jsou jazyky, které se snaží nějak vylepšit Java, poskytnout lepší čitelnost, větší bezpečnost, úsporu znaků, který člověk musí napsat, nebo obecně concise, jak to říct česky, a pak jsou unikátní jazyky, nebo nějaký konkrétní, ke konkrétnímu účelu, může to být nějaký edukativní jazyky, nebo jazyky pro specifické use case ve firmách, nebo v organizacích. Jeden example takového jazyka může být Wheely, což je funkcionální jazyk, který jednak v něm jdou deklarovat pure funkce nebo separátně pure funkce nebo funkce s side efektama, anebo tady třeba na tom exemplu tam jdou dělat takové jako lepší aserty, takzvané verifikace, kdy se dá vydefinovat na základě vstupních parametrů, co by vlastně mělo být výstupem už přímo v té funkci. Takže člověk může vlastně napsat, jak ta funkce se má chovat a udělat jakou formální verifikaci v rámci přímo jako toho kódu. Takže tady je třeba vidět, že vstupní parametr, když je tam nějaká konkrétní podmínka, nemůže být menší nebo roven tomu, co se vrátí ven. A takhle se to definuje. Pak další případ nějakého speciálního jazyka je Xten, což použil vlastně IBM z toho DARPy projekt, že mělo obsat nějaký high performance programming language takový, kde se nepoužívá Fortran nebo Fortran-like syntaxe, protože na to potřebovali spoustu developerů, který už pomalu vymírají u Fortranu. A tak, jelikož to bylo někdy v roce 2005, tak Java byla ten správný jazyk, který použít. A oni si řekli, že použijou ten objektový svět té Javy a do toho připojí ty koncepty z toho HPC nebo parallel computingu. Pro paralelní computing přidali tam nějaké klíčové slova a funkcionalitu na konkurentní paralelní programování, a tady máme finish a async, pro nějakou distribuci toho, jak se ten kód vykonává, když to je nějakých stovkách výpočetních jednotek, tak tam dali nějaký koncept alokace a přímo součástí toho jazyka dali nějaký koncept places, což dneska už by se to řešilo asi jinak, nějaká skala, nějaký Spark a tak dále. V té době na high performance computing se prostě vyvinul speciální jazyk. Tak, ale cíl je mluvit primárně o těch jazycích, který vlastně se snaží být univerzální a snaží se být takový náhradou toho univerzálního jazyka pro vývoj, což je nad JVM, Dera Java. A co určitě nechci procházet ty mainstreamové, jako je Kotlin, Scala nebo Groovy, chci vám ukázat ty ostatní. První a nejstarší z roku 2005 je Phantom. Vymyslel ho bráchové Andy a Brian Frank, původně ho pojmenovali Fun, což potom nebylo úplně ideální na googlení, kdy se vracely větráky ze všech Google searchů, takže to přejmenovali na Phantom. Je to jazyk, který může běhat jak nad Java, tak i nad CLR, nad C-Sharpem, anebo dokonce dokáže být kompilovaný, transpilovaný do JavaScriptu. Co přinášelo v té době 2005, ještě Java nebyla ani ve verzi 8, takže mixiny tak, aby mohly být nějaký defaultní implementace v interfejsech a multinásobná dědičnost, takže jedna funkcionalita Phantomu navíc proti Javě byly mixiny.
tlačil immutabilitu, takže to, co přišlo potom s rekordama v Javě, definice třídy s klíčovým slovem const, což vlastně garantovalo, že jakmile se jednou vytvořila instance takové třídy, tak už se nikdy nezměnila a on to tam potom používá, ještě ukážu dál v nějakým způsobu paralelního zpracování, který tam má, tak tam se právě používají tyhle ty immutabilní třídy. A vlastně ona inferuje, že všechny fieldy musí být immutable, což zase se jde označit tím const keywordem. No label typy, to je něco, co už asi všichni známe v rámci Scala nebo Kotlinu. Kotlinu primárně. Vypadá to skoro stejně, je to prostě ten konkrétní typ s otazníčkem na konci. Dokonce jde vidět, že, tam, že to podporoval i ternární operátor, to znamená, že se dalo krásně říct, že nullable type buď to je nul, a když je nul, tak toho dám default a nikdy mi to nebude házet tomu pointer v tomto případě. Closures, tam mají takový dost bizarní zápis té closury, právě to trošku jako ruby, ale elegantně se teda dá napsat takovéhle konstrukty. Je vidět, že dokázali připojit nějaký extension funkce ke skalárům, jako je integer už v té době. A stejně jako většina dalších jazyků teďka chtěli nějak vylepšit konkurentní nebo programování konkurentního světa, který v Javě nebylo ideální, není do teďka. Sdílená paměť nebylo to, co chtěli propagovat, vymysleli tam systém aktorů, pomocí chtěli řešit konkurence pomocí message passing a bylo to rovnou součást toho jazyka, nebyla to žádná knihovna jako AKA třeba ve Scale. Trošku tam až jako ulítli s literálama, který tady je vidět, že tohle je takový jako groovy styl, jak zapsat mapy, listy, dokonce tam mají literály i na duration, nebo šilenosti typu literál speciální na URI, na zápis, případně na range, to se všechno bylo součástí jazyka. A i v případě toho, že měli takhle komplexní jako systém literálů, který si musel ten programátor pamatovat, tak si řekli, že je moc složitý mít user-defined generika, který prostě v tom jazyce vůbec nebyly, aby byl jednodušší. Byly jenom v listu a v mapě, no, aby mohly být jako typovaný, jinak tam prostě user-defined generics vůbec nebyly. Jsou tam jenom runtimeové výjimky, takže jako v Kotlinu. Dej se v tom psát skripty, mělo to úplně jiný způsob distribuce, kde mimochodem ten build script se dal psát právě v tom Phantom skriptu. Dej se psát DSLka, kde se teda přímo přistupovalo k apičku toho kompileru, což není úplně nebyl PSky, ale mohli tím udělat právě třeba ty extension funkce nad skalárama a nad ostatníma typama, které už v Javě jsou. A ten největší pain byl, že se dalo používat jenom jejich konkrétní IDE, protože to asi nejspíš nechytlo a nepoužívalo tak jako potom nějaký další jazyky. Další jazyk o 5 let později, GOSU. Vyrobila to nějaká firma, která podporovala pojišťovnictví, nevím, jak se k tomu dostala, každopádně. U ní je zajímavý, že použila stejně jako Kotlin třeba Pascal-like deklarace, jelikož ten jazyk podporuje inferenci typu, tak si řekli, že je lepší ten typ mít na té pravé straně, protože se může omitnout v případě, že se inferuje rovnou z té hodnoty. Zase používalo to nějaké literály na zápis listu, a tady je použitý prostě for each, zase nějakým způsobem literálu in. Properties, tady to je zase velice podobný tomu, co je v Kotlinu, že se vlastně nevolají se žádný akcesory, ale přímo se setter používá takhle a getter, přímo se volá ta properta. Zase jednak jedný skoro s Kotlinem, smartcasty, kde vlastně, když v ifu je vidět, že typ podle type is, teda v Kotlinu je is, tady se používalo type is, je string, tak už implicitně vevnitř v tom kontextu si prostě člověk mohl říct, že, nebo ten compiler už věděl, že to je string a mohli se volat funkce stringu. Tak, null-safe operátory, tady nemělo to teda nullable typy, mělo to jenom něco podobného, co je třeba v Groovy, že se prochází vlastně chainování funkcí s otazníkama a tím pádem to nevyhodí null pointer exception. A mělo to otevřený type systém, takže zase se dali dopisovat extension funkce nad konkrétní typy. Nebylo to tak fluent jako v Kotlinu, že by to psalo přímo v tom jazyce, musel člověk otevřít speciální templating file, kde se vlastně dopsal extenzi toho jazyka, když potřeboval. A podporovalo to nějaký
ne úplně hezký syntaxi delegaci, takže to je jako tlačilo to uživatele nebo toho programátora do kompozice over inheritance, což je dobře, ale ten zápis nebyl úplně ideální, zase není to tak hezký jako v Kotlinu, ale udělat to šlo. Další jazyk Ceylon, to je něco, co asi víc lidí už slyšelo, je to vlastně něco od Red Hatu. Ceylon, pojmenu to proto, protože v Indonésii je vlastně jako další ostrov Java Ceylon, Java, tak prostě chtěli být podobný. Immutable, zase měli stejně jako v Kotlinu var a val, tak v Ceylonu bylo teda přímo variable klíčové slovo, když to je proměnná, která nebyla, která je mutable, a val jako pro immutable proměnný. Byly tam implicitně immutable kolekce a enforceuje to null safety, takže zase tady vidíme nullable type s otazníčkem. A opět vidíme zase, že to je context aware, takže když čekne, že exist, že name nemůže být null, tak ho můžu rovnou použít bez toho, aniž by to vyhodilo null pointer exception. Ceylon nebyl úplně pokročilej v generikách a obecně v typovém systému. Tady vidět, že policy refine generics to dokáže čekovat kompletně list s tím generickým typem, takže mohly být napsané ify nebo switche, kde by mohl být list string, list person, ono to dokázalo poznat a správně odvodit ten typ. Stejně jako třeba ve Scale, tam jsou union typy. Tak, flow sensitive typing name arguments, to je zase stejný jako v Kotlinu třeba, nebo ve Scale, defaultní parametry a zase nějaký svůj vlastní systém pro moduly, ze kterých pak podali ty executable jarka. Další z jazyků, Extend. Tady asi zajímavé jenom to, že to byl jenom dialekt Javy, takže se ty Javy 8 velmi podobal a dal se mixovat vlastně s tou Javou samotnou ve stejném projektu, což u těch předchozích moc dobře nešlo. A zase něco, co se potom chytilo v tom Kotlinu. Tady myslím, že skoro všechny ty featurey jsou podobné s těma předchozíma jazykama. Zajímavý pro zase novější jazyky, že všechno jsou expressiony, což zase můžeme znát z toho Kotlinu, že i třeba if jsou expressiony, funkce můžeme psát jako expressiony a tak dále. Tahle to je jedna ze zajímavých feature toho jazyka Extend, a to je, že vlastně podporoval multiple dispatch u metod, což je něco, co najdeme třeba v Groovy. A u jazyka jako je Java a Kotlin, tam funguje klasický method overloading, takže tady v tom příkladu, který tady je, tak když máme signaturu funkce, která konzumuje buď to stringový typ, anebo objektový typ a vkládáme tam jako argument teda instanci typu object, tak dle compile time signatury se zavolá funkce object. Kdežto v tom jazyku Extend, když tam dáme klíčové slovo dispatch, tak ono to vlastně na úrovni bytecodu udělá visitor pattern, podívá se vevnitř v té print funkci, co je opravdu typ object, zjistí, že to je string a zavolá se funkce print string. Nezavolá se ta funkce object, jako by se to stalo v Javě, v Kotlinu a v ostatních jazycích, kde funguje method overloading. Tak a poslední z jazyků, Ballerina, to je takový asi nejnovější jazyk, vlastně 2.17. Je tam úplně všechno, co v těch ostatních jazycích, logicky, protože vzniknul relativně nedávno. Co je na něm zajímavý, že přímo v tom jazyce je vlastně embeddable způsob, jak vlastně zpracovávat data z různých datových sourceů, anebo jak volat third party systémy. My to prostě vložili, viděli, že to používají lidi vždycky nějakou knihovnou, nebo já nevím, v případě JSONu nějakým Jacksonem, v případě HTTP callu, vždycky tam překlužují nějakou knihovnou, oni to prostě dali jako součást jazyka s klíčovými slovama, napíše se nějaký modul, spojí se to s tím klíčovým slovem service a člověk to může fluently používat přímo v tom jazyce. Další zajímavá věc, že tady to asi není tak zajímavý, ale tady ta druhá věc je zajímavá, že vlastně je vynuceno, když funkce má návratový typ, tak se musí uvíst. To znamená, že když vrací void, tak ten návratový typ tam být uvedený nemusí, ale když ten návratový typ tam je, jako třeba tady v tom případě integer, tak když ho chce člověk omitnout, tak tam napíše jenom jako podtržítko
ale musí ho tam napsat. Musí tam být jakoby jasně v tom kódu vidět, že nezapomněl vlastně zpracovat ten návratový typ z té funkce, což občas v tom lidi dělají chyby, jsem si všimnul. Tady v tom to udělat moc nejde. Jo, no, zajímavý. A tady ještě, že dokáže dokonce vygenerovat sekvenční diagram k tomu kódu. Já jsem neskoušel teda všechny případy, dokážu představit, že na velkém projektu to generuje sekvenční diagramy k jakémukoliv kódu, ale na jednoduchých příkladech to opravdu ke každému kódu dokáže udělat i grafickou reprezentaci, čili nějaký sekvenční diagram. No a nejdůležitější jazyk nad Javou je Ostra Java. Ale tam asi nemusí mít do hloubky, to určitě znáte. Tak, důležitá message je, že... Dobře. Ty to znáš Ostru Javu. Počkej, ale tam jsi viděl. Jo, takhle. Takže to znám. Tak, je vidět, že teda na Javu vznikalo spoustu jazyků, kde se snažili z toho udělat ten mainstream, ten jako používaný jazyk. Vypadá to, že nakonec to vyhrává ten Kotlin. Nemusí to být nutně jenom kvůli těm jazykovým featurám nebo způsobu, jak je vymyšlený. Může to být i to, že se používá v Androidu, Google podporuje, a tedy podpora v IDE je důležitá a tooling obecně. Důležité je myslet na to, že těch jazyků, kde byly jako spoustu super feature, bylo hodně, ale většina z nich se nepoužila ani se používat pravděpodobně jiné nebude. Java tady bude asi vždycky, pomalu bude dostávat nový featurey, ale nikdy se nedostane do stavu, aby byla tak vozoká hezká a jednoduše použitelná jako třeba ten Kotlin, protože má za sebou dlouhou historii a potřebuje být zpětně kompatibilní. Takže dobrý myslet na to, že ta konečná stanice nemusí být konečná a třeba Kotlin nebude za 10 let fungovat a nebude udržovaný. Tak jo, děkuju.